říkal prvé, mají neuvěřitelný průjezd do dneška, nepřekonaný průjezd terénem. Tady to si to zkusil světě tady srovnání nákladák. Dojde vypínat pohon předních náprav. Díky tomu je vozidlo schopno překonávat příkop široký až 1,5 metru a mohlo zdolávat kolmé překážky do výšky 60 cm. Jezdit s bočním nákladem 30 stupňů. Že vidíte, že ten 12 válec je řádně nakrmený. Je jasný, že když ta nafta do něj vlítne a z těch nízkých otáček má zabrat, tak si nám trošku zakrouží, takže 12 válců, 12 válec dole, 17,6 litrů a v sérii to bylo 198,6 kW. Já předpokládám, že tyhle závodní speciály mají ten výkon ještě navýšen, takže jinak ještě uvedu, že základem toho vozidla je typický podvozek, to znamená centrální nosná rouna, na začátku první přední řízená náprava, následuje vozidlus, takže byl to boj, jak se říká, ale Patřička se tam dostala.